Vítám všechny diváky, tady je Manchester a já vás vítám u svého úplně prvního natočeného videa. Od nás jste si mohli všimnout, že jsem Manchester, takže to vám musí být jasný, že to bude něco s Minecraftem. Takže začínám točit novou Minecraftovou sérii. Doufám, že budete sledovat můj kanál, že mě budete odebírat, že budete sledovat tady tento let's play a vůbec všechny ostatní let's play, že jo. Ale je to úplně prostě moje první video, berte to trochu s ohledem. Takže já myslím, že se můžeme do toho pustit, založíme si nový svět, který si můžeme pojmenovat třeba Minecraft SPLP S01. Máme zde survival, necháme survival. Allow cheat, to jsou cheaty, cheatovat nebudeme, necháme off. Bonus chest si dáme on a seed si dáme Minecraft, nebo ne, dáme si tam moje první video. Takže dáme Don a založíme si nový svět. Takže doufám, že se jenom nespavneme někde v džungli nebo u džungle, protože se mi vážně nechce tam prodírat těma stromama, lesama, já nevím čím, ale koukám, že buď jsme na ostrově, ne, nejsme. Asi očividně nejsme, ale tady si vezmeme bonus chest, co nám dali. Dají nám 2 jablka, 5 chlebu, máme tady 3 wooden plank, 5 tyček a 1 kamenný krumpáč. Takže já se ano, hraju na easy, v pořádku. Já si tady vemu i ty torče a i tu bednu, protože ta se může hodit. Takže si pobereme bednu, co jsem řekl? Řekl jsem truhlu jsem chtěl říct, pardon. Takže no, ale tady není nikde dřevo a já nemám jak z čeho si ukraftit meč. Ale to musíme najít dřeva proto, takže my se vydáme někde do lesa hledat dříví a nabereme trošku zásobu dřeva, protože bohužel máme jenom 3 dřeva a tady už je někde jeskyň, ale do ní my se zatím vydávat nebudeme. A tamhle už vidím strom, což je dobrý, takže my si možná můžeme zabydlet někde tady poblíž. A ano, je tady les, takže v pořádku. Takže pobereme si dřevo, já si udělám crafting table a můžete vidět můj skin. A ukážu vám ho, hop, takhle vypadá zezadu ten skin a takhle zepředu dám ještě vyjednat. Tady vidíte, takže skin jsem vám ukázal a my si uděláme sekirku. Takže zničíme si teďka crafting table, když já jsem si mohl udělat ten meč, že no to je jedno. Tady ještě dokácíme tenhle strom, ať máme nějaký to dřevo. No tak to, na to, že je to tak velký strom, tak moc listí teda, no velký, dřeva nám nedali, ale myslel jsem, že bude víc dřeva. No to se dá dělat, tady máme taky strom, tak ten si taky vezmeme. A máme 5 dřeva, plus tady s tímhle to bude určitě nějaký větší počet, než jenom 5 dřeva. Takže to bude zatím celkem v pořádku, no, ale já si myslím, že se můžeme zabydlet někde hnedka tady. Ježiši! Pane bože, co tady dělají creepři? A 2 dokonce jdou na mě. Jak jsem se vás zlekl? Ježiši, pryč a rychle si udělat meč, nechte mě. No po mně. Nejdou, teďka mám šanci rychle. Ne, ještě si musíme proměnit tohle, tak meč, honem. Děláme si radši 2 tady na ty prasata rovnou. Nejdou po mně a hnedka je zabijeme. Kde jste tam vzali, pane bože? Jeden a najednou tam jsou creepři, že by se spavnuli pod tím stromem nebo vylezli od někať z nějaké jeskyňky. Že hlavně nebouche, já nevím, kolik do tebe musím dát rán tímhle dřevěným mečem. A ty mě tady zatím bouchneš. To je vážně hrozně milé. Umři, creepere, umři. Slyšel jsem i spidera? Nevím. Už by ale mohl, tak tam si bouchni, tam nám to nevadí. Ne, co tady máme? Máme tady železo do jeskyně, takže já se tady trošku prokopu a vydáme se do jeskyně. Jenom se tady takhle... Ja, spider. Op.
a umří hodnej. Jem si tady takhle v rychlu osvětlíme, když bychom se mohli zabydlet tady, že? Jsem chtěl zkusit vždycky bydlet někde v jeskyni, ale vždycky jsem na to zapomněl, takže když točím Minecraft sérii, tak proč se nezabydlet tady? Tady si to pak časem můžeme vlastně hezky upravit a ještě jenom jedno železo, to jsem taky ještě moc nenašel, nebo ještě někde tady skované, no asi ne. No, nevadí, co se dá dělat, ještě tady máme železo a ano, tady už je víc železa. Takže si to železo vezmeme a hnedka pod železem máme uhlí. Zajímavé. To je ale dobře. To je jenom dobře, že tady máme uhlí, protože uhlí teďka budeme opravdu hodně potřebovat, takže si vezmeme i uhlí na cestu, že omlouvám se, teďka mě zaskočilo, nebo jsem trošku nachlazený, mám z toho fotbalu, že jsme dneska byli venku, to je jedno, no doufám, že se to dá vydržet, ale snad ano, takže tady ještě hezky. Musíme tady celý tohle do ničce, aha. Si říkám najednou, proč jsem měl krumpač a najednou mám ten. Kolik máme? Máme 21 uhlí. Dobře. Tady vyskočíme zpátky na vrch. Takže, hezky. A ještě si vydáme ven. Ještě pozabijeme trošku prasátek. A tamhle máme ovečky, což je taky dobrý. Protože budeme potřebovat vlnu na postel, ale tady to bude úplně ideální, si myslím, na to zabydlení. My, když se zabydlíme tam v té jeskyni, tam si uděláme nějaký hezký vchod. Něco si můžeme udělat tady budeme mít třeba různé farmičky, tady pěstovat bambus, já nevím co všechno. Tady máme hnedka les, když tak si můžeme tady udělat nějakou stromovou farmu. To je tam sama bříza tak, nebo tam začíná další les? To je taky, že by tam byla sama bříza? Ne, je tam les. Byl takový, ale no, bohužel nemáme nůžky, takže vás budu muset zabít, je mi líto ovečky, ale snad to nějak přežijete. Bo jde spíš o mé přežití, ne o vaše jedno. Takže jsou tu i slepičky, ty si taky můžeme zabít, dvě radši, kdybychom pak chtěli. Máme tam bambus a zkusíme to stavět i v nějakém modernějším stylu, nechci to stavět jenom zase ze dřeva, stonebricky, cobblestone nebo já nevím co všechno. Zkusím barevný vlny, cihly, prostě ze všeho, co to půjde, takže já si tady už rovnou budu brát i kytky na vlastně barvivo na vlny, ale těch ovcí na to bude potřeba opravdu hodně, aby jsme vůbec získali ten materiál typu, že tak kolem 3. dílu, že bychom mohli začít stavět. Nebo nejdřív si pořádně vyčorujeme tu jeskyň, nevím ještě vůbec, ale teďka kde byla? Teď kde byla? Problém. Já jsem se zase ztratil, ježiši. Ne, počkej, ona byla někde tady by určitě byla. Já vím, že jsem říkal, že jo, tady myslím, že tady byla. Ano, je tady, v pořádku. Dobroš, takže já si zabydlím někde tady u ní, nebo spíš už v ní teďka. Položíme si tady zatím crafting table tak jenom provizorně. Uděláme si ho vlastně. Postel si ještě neuděláme, musíme si udělat nejdřív dřevo. Až teď si můžeme udělat postel, jde to vůbec, jo, jde to dobrý, tak. Ale, tož. Tak jsem to chtěl a uděláme si pec. A v peci vypálíme vlastně železo. Pak si tady dáme truhlu a do ní si uskováme zatím ty naše věci. Takže to si vezmeme na cestu. To taky, jídlo si dáme takhle trošku bokem. A já jdu ještě zatím na dřevo, nebo ještě nějakým, jenom tady seženu pár zatím ještě surovín, ale tady máme 4 bloky vysoký bambus. Takže ještě tady pozabíme pár prasatek, ať máme jídlo. Bylo tady, jo bylo, si říkám, že jsem tady viděl prase a jednou je pryč, ale abych neměl chodit moc někde daleko od toho od té svoje jeskyně, abych nezabloudil, protože to je mě docela dobře možné. Mě možná ještě neznáte, ale já si hnedka zabloudím, takže už ani nevím, kudma teď to bylo, ale tudma, jo, bylo to tudma dobrý. Já půjdu radši tam na ty prasata, protože já už to vidím, jak se tady někde ztratím, to už je mi jasný úplně na 100%. Takže já se budu držet někde té blízko jeskyně, dokud nebude noc a dokud se nebudu moc vyspat, čímž se mi tam uloží home.
Takže já kdybych se ztratil, tak stačí, abych se zabil. A vlastně objevím se u té postele. Ale teďka tady rozebereme to ty naše stromky. Takže ještě tady si vezmeme i ty kytičky. Ty se taky budou pak časem možná hodit. Takže vždycky poničíme. Tak. Kytičky, no jo, žlutý a červený nikde. Ale červená. Spadl sapling? Ano, spadl sapling. Já už když jsem viděl něco padat, říkám, byl to sapling, ne? Podíváme se tam a skutečně byl to sapling. Takže tady máme červené kytky, ty si taky vezmeme. A vlastně, kolik ještě máme času, no. Za chvilku to skončíme, ten dnešní díl. Myslím, že jsme zatím našli jeskyň, získali pár surovin, což je dobrý. Takhle na začátek, teda aspoň pro mě, tady, ne, není tady jeskyň. Ale tam je ta naše jeskyň, tady koukám, že jsem tady nechal maso z prasete, takže tady ještě by tak nešlo. Budeme muset zabít prasátka, no, nedá se nic dělat, chudáčci. Budeme vás muset pozabíjet jednoho po druhém. Pojďem, umři. Hodnej, skočíme dolů a máme level 3. Takže zatím to jde teda, no. Taky možná budu točit let's play z nějakého serveru, jsem na jednom spolumajitel. A nevím, možná něčeho budu točit, možná ne. A zatím točíme tady naší single player sérii. Takže zatím ještě není co řešit. Ale tím se už i ten náš dnešní díl pomalu blíží ke konci a to už i tím, že se začíná stmívat a i tím, že ať nepřetáhneme limit 15 minut. Nebo zatím to stačí nám takový nějaký 10minutový, já nevím, jak dlouho teďka točíme. To je jedno, takže měli bychom mít vypálené železo. Ano, máme, výborně, uschováme si ho zde. Tak, tady si schováme, vlastně jo, protože já co já dělám, já to mám kytky, že? Co? What, hej? Skeletone? Hnusnice, umři. Takhle dozadu posílat rány, to není slušné, se nedělá. Blíží se noc a my se teda vyspíme, ať si uložíme teda náš dům. Takže dům máme vypnutý a jo, vlastně to jsem vám zapomněl ukázat. Co mám? Mám mod Optifine, vidíte? Můžu přiblížovat. A takže vlastně já to už dneska asi skončím. Jenom tady možná poberu offscreen tohle uhlí. Ne, creeper! Ježiši, kde musel bouchnout, tak to je, zrovna musel zničit to, kde stála ta torčka, děkuji. No, takže já se pro dnešek s vámi loučím a doufám, že se zase příště budete dívat. A ještě si tady udělám jednu věc, takže tak schováme jídlo, takže v příštím díle a zdarec.